Takže dobrý den ještě jednou. Já bych se rád představil na začátek. Moje jméno je Martin Strbačka. Přišel jsem vám říct něco o našem projektu bezpečného a výkonného routeru Turisomnia. První slide však budu věnovat jenom takovému telegrafickému představení, kdo je to vlastně CZNIC, přestože si myslím, že to možná, doufám, snad většina z vás ví. CZNIC je správce české domény. Mimo jiné provozuje CZNIC Labs, což je oddělení, kde říkáme, že děláme projekty pro dobro internetu a nejenom pro jeho dobro, ale i dobro ostatních. Možná, že můžete znát některý z našich ostatních projektů, jako je třeba Bird, routovací démon, nebo NotDNS server. A trošku méně známým, ale možná o to více zajímavým je projekt Tablexia, výuková aplikace hlavně pro děti, které trpí dyslexií. Důležitá poznámka na závěr tohoto představení. Všechno, co děláme, je open source. Hlavní repozitář, kde najdete veškerou naši práci, je GitLab, ale máme i nějaké mirory na GitHubu a tak dál. Možná pojďme se rovnou teda už přesunout k Turisu. Je to mimochodem tahle ta krabice, se kterou jsem přišel. Určitě si potom bude čas prohlédnout, mít dotazy a tak dál. Budu za ně rád. Proč jsme se rozhodli dělat další router? Věříme, že je to potřeba. Já nevím, jaké zařízení máte doma. Moje zkušenost je povětšinou taková, že lidi si koupí levnou krabičku za 500 korun někde na e-shopu. Ty zdatnější, jako asi jsme my, kteří si tu sešli, si tam nahrají třeba nějaký alternativní firmware, jako OpenVRT, ale většina z uživatelů to určitě neudělá. Což z těchto routerů dělá mimořádně dobrý cíl pro útočníky, protože zpravidla ten software, který v nich běží, je zastaralej, má nějaké bezpečnostní problémy a tak dál, které jdou dobře zneužít. A navíc to zařízení je připojené 24/7 k internetu, takže to si myslím, že je sen každého útočníka. Ty zařízení jsou také nepříliš výkonné, nepříliš kvalitní a řekněme s téměř jistou určitostí, že nevznikají žádné aktualizace softwaru pro ně. A když už vzniknou, tak pro uživatele je velmi těžký se k tomu nějak jako dobrat a tu aktualizaci nainstalovat do svého routeru. V neposlední řadě si myslíme, že by taky měl vzniknout nějaký domácí router, který je open source a open hardware, ať už z důvodu bezpečnosti nebo i z důvodu výukových. Proč bychom to měli dělat právě my? Myslíme si, že nás k tomu předurčuje to, že máme zkušenosti. Máme zkušenosti s projektem Turis, což je mimo jiné tahle ta modrá krabička, náš předchozí router. Já jsem tady takhle po chodbě zjistil, že neúplně všichni vědí, že projekt Turis existuje a co to vlastně je. Takže pojďme se nejdřív podívat na něj. Projekt Turis začal zhruba v roce 2013. Je to neziskový výzkumný projekt pro zvýšení bezpečnosti domácích sítí a sítí malých rozměrů. Bylo vyrobeno 2000 kusů těch modrých krabiček, které byly na předchozím slajdu. Jinak to bylo 1000 kusů Turise 1.0, Turise dalších 2000 kusů Turise 1.1, který se drobně lišil, měl například navíc USB 3.0 a tak podobně. Všech těchto 2000 kusů bylo pronajmuto českým uživatelům internetu, a to na 3 roky za 1 korunu symbolickou. Komerčně nebyly dostupné vůbec a ta cena byla tak nízká, protože jednak šlo o výzkumný neziskový projekt, a hlavně uživatelé nám vlastně neplatili penězi, ale částečně nám platí tím, že jsme spolu uzavřeli smlouvu, že nám budou poskytovat některá data o svém připojení.
ty data, která z turistů sbíráme, jsou v první řadě ty uvedené na konci, to jsou flows, to znamená hlavičky paketů, abych byl úplně přesný, jdeme lehce hloubš, než jsou hlavičky paketů, aby jsme věděli jména serverů, s kterými komunikujete. Nicméně neděláme deep packet inspection, držíme se toho, že neděláme nic, co bychom si sami nedali domů. Měříme pingy na důležité servery, kontrolujeme certifikáty důležitých služeb a serverů z každého toho připojeného turise. Logujeme neúspěšná spojení, ať už ty, které byly zastaveny firewallem Turise, anebo pokud byly iniciovány z lokální sítě někam do internetu na neexistující server například. Monitorujeme taky hromadné skenování portů a v neposlední řadě provozujeme honeypot, k tomu vám ještě, ten má takovou speciální vlastnost, které vám potom něco řeknu ještě, a takovou ještě speciální verzi honeypotu, která se jmenuje Minipod. Minipod je vlastně telnetový server, který dělá jenom ten počáteční handshake, výměnu login informací. Díky tomu my jsme schopni odhalit útočníky, kteří jsou například zařazení do stejných botnetů, protože ve stejný čas zaútočí se stejnou posloupností jmen a hesel. Smlouva nás opravňuje sbírat tolik dat, že to v součtu z těch 2000 routerů dá až 20 GB denně. Nicméně myslím si, že tak vysokého provozu jsme zatím ještě nedosáhli. Ten provoz je proměnný v závislosti na tom, co se zrovna na síti děje. Pokud to nebylo z mého povídání úplně patrné, tak mám takovýhle hezký graf, kde je vidět, že Turis, ten nalevo, dělá takovou si bránu teda mezi internetem a vašimi zařízeními na domácí síti. Pokud se objeví útočník nebo něco, co útok připomíná, co si myslíme, že by mohlo být nebezpečné, tak nás router o tomto chování uvědomí a my jsme potom schopni velmi rychle vypustit aktualizaci na zbylé routery a dejme tomu aspoň pomoct tomu ten útok zastavit. Pro zatím dosažené výsledky si myslím, že jsou poměrně hezké, svažte sami. Objevili jsme dva nové botnety. Oba ty botnety byly složeny čistě ze SOHO routerů. Jeden botnet byl složený z routerů, který měli problém, že jak si sdělovali na potkání heslo administrátora nebo roota. Bylo to uvedené v jedné stránce webového rozhraní prostě v JavaScriptu plaintext. A druhý router, tak ten má zase takovou vlastnost, že myslím si, že snad z výroby má povolenou administraci zvenčí a uživatel si nezměnil jméno a heslo. Takže je to takový poměrně oblíbený cíl pro všechny pokušitele a útočníky. Trošku jiným typem výsledku jsou taky ty zjištění, že jsme zjistili, že někteří ISP porušují síťovou neutralitu, někteří to dělají v přesvědčení, že konají dobro pro své zákazníky, například tím, že přesměrovávají veškerý SMTP provoz na svoje servery a myslí si, že tím zamezí rozesílání spamu. Což o to ono se to asi skutečně tímhletím omezí, nicméně si myslíme, že to není úplně dobrý postup, takže tihleti ISP byli, pokud se podařilo sehnat kontakt, nějak upozorněni a bylo jim doporučeno, jak postupovat lépe. Dalším výsledkem je například IP graylist, což je, když se sbíráme všechny ty data ze všech turisů, tak jednotlivé IP adresy, které komunikovaly s turisem nebo s nějakým počítačem nebo strojem za turisem, tak hodnotíme. Pokud například IP adresa dělala nějaký masivní scan, tak dostane výrazný záporný hodnocení. Pokud tam například probíhal zase nějaký HTTP traffic nebo něco, řekněme, běžného, tak se to skóre trochu vylepšuje. Pokud IP adresa dostane výrazně špatné hodnocení, tak je na jeden týden umístěna do
IP Graylistu, což je v podstatě CSVčko, který je, si můžete pravidelně stahovat, třeba používat ve svých IP tables pravidlech. Prostě můžete z toho projektu Turis profitovat, i když do něj nejste zapojeni. Nabízíme dál z projektu Turis je další open data, anonymizované výsledky pingů na nějaké důležité služby nebo měření rychlosti a tak dál. Nic, co by ohrožovalo bezpečnost uživatelů Turise, ale chceme se podělit o nějaké zajímavé data a informace, které si myslím, že neublíží a neporušují smlouvu. Všechno, o čem jsem mluvil, najdete na těch dvou lincích dole. A zájem o ten projekt Turis byl opravdu velký, ale jak už jsem říkal na předchozím slajdu, nebylo možné ten router samotný nabídnout k prodeji, a proto jsme se rozhodli na tu poptávku nějak zareagovat a rozhodli jsme se, že uděláme nový Turis, Turis Omnia, a toto je on. Turis Omnia je výkonný a bezpečný router, jak už jsem řekl. Může taky sloužit jako malý domácí server. Pokud aspoň trochu máte povědomí o hardwareu, tak mi doufám dáte za pravdu. Pokud to navíc porovnáte s běžnýma domácíma routerama, tak tohle je opravdu trošku výkonnější. Omnia má dvoujádrový armový procesor Marvel Armada na 1,6 GHz, 1 až 2 GB RAM, záleží, jak si zvolíte. Nicméně ta paměť není výměna, je pevně na desce, takže musíte si zvolit při objednávce. 8 GB úložiště eMMC. eMMC je v podstatě taková, řekněme, SD karta určená k montáži přímo na desku. Můžete tento typ paměti znát třeba ze svých androidích telefonů. Na poli routerů zatím věc poměrně nevídaná. Plus 8 MB paměti NOR, která slouží k nějakým low-levelovějším záležitostem, vysvětlím později. Samozřejmě router má i Wi-Fi, bez toho by dneska asi router nemohla snad ani existovat v domácnosti. Umíme 5 GHz i 2,4 GHz pásmo současně. Wi-Fi je zajištěna dvouma mini PCI Express kartičkama, které teda obsazují, pokud si zvolíte Wi-Fi variantu, tak obsazují dva ze tří dostupných slotů. Máme také SFP konektor, ten taky úplně běžně nenajdete v domácích routerech. 6x gigabitový Ethernet, dvě USB trojky, jak jsem řekl, tři mini PCI Expressy. Jeden z toho má takovou, respektive dva. První má takovou specifickou vlastnost, že se dá přepnout na MSATA, do MSATA režimu, takže si do něj můžete připojit například SSD disk a rozšířit si dostupné úložiště v tom routeru. Druhý slot má zase SIM slot připojený k sobě, takže je možný do něj připojit GSM LTE modem a využívat ho například jako záložní připojení. To znamená, ten software, který je nahraný uvnitř, tak obsahuje balíček, který jde snadno nakonfigurovat k tomu, že detekuje, že hlavní připojení selhalo a může automaticky vytočit připojení přes LTE a můžete fungovat krátkodobě přes něj. Pokud jste příznivci Raspberry Pi a podobných single board computers, tak i my máme na desce rozšiřující konektor. Bohužel ne tak velký jako Raspberry Pi, ale myslím si, že pro hromadu aplikací bude dostačovat. Je na něm dostupných 10 GPIO portů, pinů. Jedno I2Cčko, jedno SPI, dva UARTy. Jeden z těch UARTů je ve výchozím stavu použit jako sériová konzole toho systému. A pokud byste někdo chtěli použít Omni jako vývojovou desku pro ARM, je to pro nějaké low-levelovější záležitosti, třeba dejme tomu i kernel, je to možné. Máme JTAG konektor, který nemáme v plánu v produkčních zařízeních odstraňovat ani nijak ničit, takže a má standardní rozložení, takže stačí mít kabel JTAGový k ARMu a není potřeba žádná další práce.
Poslední bod, RTC a kryptochip, opět věci, které v běžných routerech nenajdete. RTC aneb čip, který vám drží čas i přesný čas i po dobu, kdy je zařízení vypnuté, je hodí se zejména kvůli DNSSECu, kdy potřebujete znát přesný čas už v momentu zapnutí toho routeru. Kryptochip používáme jednak k uložení klíčů a tím zabezpečení komunikace s našimi servery. Další funkcí, kterou to má, je, že tím krmíme generátor náhodných čísel a tím mu pomáháme vlastně, aby už po startu systému, kdy ještě ta entropie není moc vysoká, tak aby přesto generoval dobrou náhodu. Samozřejmě, jako děláme všechno open source, tak i tenhle hardware je open, nicméně ne ještě úplně hned. Díky za otázku, já ji možná řeknu ještě jednou, jestli je nějaká AS akcelerace v tom, v Omni. Je, není přímo v tomhletom externím čipu, je přímo v tom SoC, v tom hlavním procesoru. Nicméně my jsme dělali nějaké testy a zatím to bohužel vypadá tak, že to funguje spíše jako decelerátor než akcelerátor. A Nás to velmi mrzí, konzultovali jsme to s výrobcem čipu, jejich vyjádření je, že jako nikde, přestože to všude nazývají akcelerátor, takže to neslouží, jako, že neslibují, že to bude rychlejší než softwarové řešení, ale slibují to, že tomu aplikačnímu procesoru, jak oni tomu říkají, tomu hlavnímu jádru uleví, že nemusí počítat to šifrování a může mezi tím dělat něco jiného. Tvrdí, že pokud používáte IPsec, takže by to mohlo být snad i rychlejší než softwarové měření, ale IPsec jsme ještě neměřili. Tak, teď si vzpomenout, kde jsem s tím přestal, open hardware, tak ještě jsme neuveřejnili, od tohoto zařízení jsme ještě neuveřejnili podklady pro výrobu, uděláme to, ale rozhodli jsme se tak, že to uděláme až po tom, co vlastně doručíme ty zařízení s prvním zákazníkům. Pokud byste měli zájem o ten předchozí Turis, si ho například vyrobit sami, možná budete mít drobný problém sehnat součástky, ale od něj už jsou veškerý materiály dostupný, veškerý schémata, stačí navštívit turis.cz a můžete si je stáhnout. Software, který v Omni běží, je, nazýváme TurisOS, je to v podstatě fork OpenVRT, pokud jej znáte, a je tam mimo jiné dostupných víc než 3000 balíčků, kterýma je možný ledasi, jak tu funkcionalitu OpenVRT TurisOS rozšířit, ale důvod, proč jsme ho forkli, je, nebo jeden z těch hlavních důvodů, proč jsme ho forkli, je, že jsme tam přidali funkci automatických aktualizací. A my se tímhletím rádi chlubíme, protože si myslíme, že jsme první, kdo s tímhletím na poli domácích routerů přišel. A já to rád přirovnávám k vašim opět mobilním telefonům, který už se zvládnou aktualizovat dlouhou dobu, vlastně ani o tom ani netušíte. A tohle bych řekl, že je asi první router, který se chová stejně. Ty aktualizace vydáváme každý měsíc, snažíme se ten router vyvíjet, odstraňovat případné chyby. A pokud víme o nějakém bezpečnostním průšvihu ve světě, tak se snažíme tu aktualizaci udělat okamžitě. Pokud si vzpomenete na problémy jako Poodle, Shellshock a podobně, tak naše reakční doba byla asi 1-2 dny, než se nám podařilo připravit update a distribuovat ho na všech těch 2000 routerů, který zatím máme mezi uživateli. Přidali jsme ještě pár dalších vylepšení, které vám ukážu na dalších slidech. A rád bych ještě zmínil, že podporujeme, nebo respektive to zařízení podporuje LXC kontejnery, takže pokud jste mrzutí z toho, že v tom neběží vaše oblíbená distribuce, můžete si ji zprovoznit v kontejneru, ale pokud si ho nekoupíte, tak samozřejmě nikdo vám nebude bránit, abyste náš úžasný TurisOS smazali a nahradili to vlastním, přestože nebudeme rádi, ale je to vaše právo.
Opět všechno, co pro Turis připravujeme, můžete vidět na našem GitLabu. Pokud jsem mluvil o těch dalších vylepšení, někteří se děsili toho, že pokud je FrouTrue OpenVRT, tak to sebou nese hromadu možností nastavení, ale tím pádem to nastavení může být i trochu matoucí pro začínající uživatele. My jsme na to nějak zareagovali a přidali jsme druhé webové rozhraní, který nazýváme Foris. Můžete ho vidět na těch pár slidech. Foris se pokoušíme zachovat hlavně jako průvodce nastavením, průvodce prvotním nastavením a snažíme se to zachovat co nejjednodušší to jde. Na levé straně můžete vidět nastavení Wi-Fi, nabídne vám to QR kód, který je možný mobilem nebo jakýmkoliv jiným zařízením naskenovat a Wi-Fi automaticky nastavit. Ta velká zelená tabulka informuje uživatele o tom, že jeho router byl aktualizován a o které konkrétně balíčky šlo. A dalším takovým drobným, ale hezkým nástrojem, který k OpenVRT nebo Turis OS přibalujeme, je Majordomo. Majordomo slouží k jednoduchému přehledu, které z vašich lokálních zařízení komunikují s jakými servery. My si myslíme, že tohle se může hodit v případech, kdy máte doma třeba chytrou televizi, a uživatelé nebývají úplně, nebo ne všichni bývají úplně zdatní s TCP dumpem a tak podobně, tak jim chceme dát jenom jako rychlý přehled, s čím to zařízení komunikuje. A pokud se tam například objeví nějaký nový server, nedej bože ještě z nějakých dalekých krajin, může to tomu uživateli dát nějaký signál, že třeba něco není úplně v pořádku. Pokud s tím povídáním o softwaru sestoupím trochu o krok níž, rád bych vám představil některé funkce, které považuji za unikátní v tomhle zařízení. Jednak fakt, že jsou tam dvě paměti, já už jsem tohleto lehce zmínil, ale ještě jednou podrobněji, jednak je to paměť NOR, to je ta menší, 8 MB, ta slouží pro U-Boot, což je bootloader, zavaděč operačního systému. Je tam taky záchranný initramfso image, pokud by se to zařízení nějak nakonfigurovalo tak, že už by si s váma nepovídalo, tak je možný nabutovat ten záchranný image a něco s tím provést. A ještě tam máme malou partitionu, kam si odkládáme zálohy našich certifikátů, tak aby i po faktoru resetu v případě aktualizace těch certifikátů nebyla nějak jako porušena komunikace mezi námi. Hlavní systém je v eMMC paměti, opět, jak jsem říkal, paměť nebo technologie známá z mobilů. Věc, která se mi na tom líbí, používáme BTRFS, nebo zatím to jako pořád testujeme u nás v kancelářích, ale vypadá to velmi slibně a díky tomu, že tam BTRFS máme, tak nám to umožňuje standardní funkci factory resetu rozšířit o, myslím si, pěknou funkcionalitu toho, že podle toho, jak dlouho podržíte tlačítko reset, tak se vysvítí nějaký počet diod a ty diody vám signalizují několik režimů. Buď to je možný nabutovat do toho záchranného initramfs, nebo se vrátit v tom BTRFS o krok zpět. BTRFS dělá snapshoty, my vytváříme snapshot automaticky po každé aktualizaci toho routeru. Můžete si je vytvářet i sami uživatelsky. A v případě toho, že něco špatně nakonfigurujete, tak jenom podržením tlačítka se vrátit do té předchozí konfigurace, která byla, dejme tomu, funkčnější. Factory reset jako takový, když potřebujete vymazat z toho routeru všechno, tak probíhá zase tak, že se vlastně jenom odrolují všechny ty snapshoty až na ten úplně první. A pokud by nefungovalo nic z toho, tak pořád je možný zasunout do routeru flashku se speciálně pojmenovaným souborem, podržet reset zase trošku jiný čas a nabutovat do systému, který z té flashky obnoví operační systém v tom routeru. Pokud byste si s tím zařízením hodně hráli a byli úplně nejšikovnější a podařilo se vám smazat i ten U-boot, nemusíte šahat po JTAGovým kabelu a nahrávat to tam nějak složitě. Tohle zařízení vládá bootovat i z UARTu. Dá se k tomu donutit jen softwarově, takže všechno, co potřebujete, je UART kabel v ceně
pár dolarů. Myslím si, že každý bastlíř ho má doma. A správný software, který bude ke stažení u nás na webu. Pokud se zapojíte, jak jsem na začátku mluvil o projektu Turis jako o výzkumu, tak Turisomnia z tohoto výzkumu vzešla jako hardware a samozřejmě tím, že to prodáváme komukoli, tak nemůžeme vyžadovat, aby každý zákazník s námi podepsal smlouvu a zapojovali jsme ho do projektu Turis. Takže standardně tyto zařízení s náma data nezdílí, ale ta možnost tam je. Pokud byste nám chtěli s tím projektem pomoct, přispět svými daty, je to možné. V průvodci půjde snadno tahle ta funkce povolit. A vy za to vlastně, nejenom, že ty data s náma sdílíte, ale dostanete za to nějaký benefit. Dostanete login, díky kterému se můžete přihlásit do našeho portálu, kde uvidíte různé přehledy, které generujeme z vašich dat. Tady je pár takových základních grafů. Ten koláč vpravo je například podíl IPv4 a IPv6 provozu. Asi nebude překvapením, že tam menší výseč je IPv6. A různý trafik na jednotlivých portech a tak dále. Z těch zajímavějších, který bych chtěl vypíchnout, je tento psychedelický graf. A to je pasivní měření rychlosti. My vlastně v tom routeru měříme, kolik tím proteklo dat vždycky za nějaký krátký časový okno. A ty naměřené data vizualizujeme tímhletím grafem. Já nevím, jestli jde pro vás přečíst ta legenda, ale vlastně každá z těch barev tak odpovídá nějaké rychlosti přenosu. A tenhle ten graf znamená, že ten uživatel má velmi rychlé připojení, ale tím, že je tam velký podíl těch žlutých a zelených barev, tak to znamená, že ho moc nevyužívá. Já mám doma skvělý připojení od T-Mobile DSL. Mám sice 6, ale za to moje připojení zvládá celé 4 megabity. Takže v mém případě, pokud by ten graf byl z mého zařízení, tak bude celý rudej, protože neustále člověk na něco kouká, stahuje a tím pádem tu linku vytěžuje na 100%. Mimo jiné vám to teda může sloužit k tomu například říct si, platím si 200 megabit, ale nevyužívám to zdaleka tolik, možná bych tady mohl něco ušetřit. Mluvil jsem o honeypotech a mluvil jsem o tom, že máme takovou speciální službu. vidím úsměvy. Honeypot as a service. Já vím, že dneska musí být všechno as a service, ale my jsme to brali taky částečně jako vtip, to pojmenování, ale ono to tak skutečně funguje. Vlastně standardně Honeypot je software, který běží na jednom z vašich serverů a předstírá, že je to skutečný stroj, který jde snadno napadnout. My jsme chtěli ty honeypoty mít na všech zařízeních, ale říkali jsme si, že by to nebylo možná moc moudrý, ať už z hlediska výkonu, anebo z hlediska bezpečnosti, protože přestože to není příliš pravděpodobný, tak v historii byly známy případy, kdy se nějakým speciálním postupem šlo vlastně z toho honeypotu vylámat do toho skutečného systému a napáchat tam, dejme tomu, nějakou škodu. My jsme vyrobili postup, jak vlastně ten honeypot mít centrálně na jednom jediném serveru a všechny ty turisty po světě, nebo teda teďka zatím jenom v České republice, tak pokud se na ně někdo připojí na SSHčko, tak my na něj vlastně provedeme takový drobný protiútok, man in the middle, a přesměrujeme ho na ten náš centrální honeypot. V tom centrálním honeypotu se loguje veškerá aktivita, my jednak máme možnost z toho dělat nějaký velký přehledy, a ne, jaký byl, kde třeba pokud ten útok byl společný na více zařízeních. A zase skrze portál náš, tak uživatel má možnost ty jednotlivé útoky vidět. Takhle je to vlastně seznam útoků. Já jsem tady rozklikl jeden od soudruhů z Velké Číny. Můžete si podívat, že nějaký soudruh se pokoušel nejdřív zastavit IP tables, pak se pokoušel stáhnout z IP adresy soubor 1. Tomuto souboru se potom snažil přiřadit nějaký vyšší oprávnění a pak dlouho váhal. pak,
Je tam duration je session not closed properly, to znamená, že z nějakého důvodu to spojení bylo ukončeno. My tam máme nastavený defaultní výchozí timeout asi tuším 5 minut, takže pokud 5 minut váhal, tak jsme ho ukončili my. Je to z toho důvodu, že některé ty honeypoty, teda některé ty botnety útočí opravdu agresivně a nějak jako nezavírají ty spojení, prostě z něj jenom nějak utečou a nám potom v případě nějakých masivnějších útoků na všechny ty zařízení zůstávalo hromadu otevřených spojení, že jsme museli nastavit nějaký, dejme tomu, agresivnější časy, když 5 minut je furt docela konzervativní. A lehce k financování toho projektu, pokud jsem vás zaujal a chtěli byste si ho pořídit, je to stále možné, ale pojďme nejdřív trochu na začátek. My jsme se rozhodli, že to zařízení v počáteční fázi budeme nabízet skrze crowdfundingovou kampaň na serveru Indiegogo. Můžete se na ní dostat ať už s pomocí toho linku nebo QR kódu. A s dnešním pohledem viděno jsme si nastavili hodně nízký cíl, a to $100,000. My jsme ho splnili za méně než 24 hodin. Bylo to neuvěřitelné to sledovat, je to skvělý zážitek, všem to doporučuju. Konec kampaně, který byl, tu kampaň jsme měli dlouhou 2 měsíce, což je, řekněme, delší než většina kampaní, a na konci ní jsme měli $876,000. Když jsem koukal včera, tak současný, já jsem zapomněl aktualizovat, omlouvám se tu, ten screenshot dole, ale v současné chvíli je tam něco kolem 1 010 000 dolarů. A stále to roste, může i díky vám. Pokud byste chtěli vidět nějaký grafy, tak vězte, že největšími zákazníky byli Češi, v zápětí Amerika, za nima Německo, Anglie, pardon, a ještě taky Švýcarsko a pak až Slovensko. Přesto díky. I to, že veškerá, každá země, která není zahrnutá do těch others, tak je to příjemný. Patří dík. Průběh kampaně, respektive jak se vyvíjel podíl těch jednotlivých států, ta nejvyšší, pokud zase není přečísta legenda, tak ta nejvyšší křivka je Česká republika, ta pod ní Amerika a tak dále, jak jsem říkal. Vlastně Češi nastoupili velkou silou a stejně tak i závěr patřil jim, abych tak použil nějakou sportovní terminologii. V čase, jak vypadaly příspěvky za každý den, tenhle ten graf bych řekl, berte to, pokud plánujete nějakou vlastní crowdfundingovou kampaň, vězte, že takhle vypadají všechny kampaně, můžete se na to připravit. Pokud se vám podaří dobrý start, je fajn mít nějakou fanouškovskou základnu nebo prostě nějakou množinu lidí, kterými rozšíříte tu informaci, že jste právě začali. My jsme těch fanoušků měli poměrně dost, takže už ten start byl příjemný, jak jsem říkal, víc než $100,000 za 24 hodin. Je to ta špice vlevo. Potom během celé kampaně se neděje téměř nic, jsou to takový nějaký příhozy sem tam a na konci se proberou všichni ti, kteří si říkali, já nevím, jestli do toho jít a nevím, jestli to skončí úspěchem nebo neúspěchem ta kampaň, tak chtějí využít poslední příležitosti. A kupují. A tam taky mi věřte, že ta druhá špice, ta na konci, je ještě vyšší než ta první. Myslím si, že tam přibylo asi, jo, je to z toho patrný, víc než $100,000 za den potom. My jsme jednak propagovali tím, že jsme měli hromadu zájemců o ten předchozí turis, tak těm jsme rozeslali mailing list, připravili jsme nový projekt, teď už máte možnost si to koupit, i když jste, dejme tomu, z Polska. A od těchto těch lidí už to postupovalo tak nějak jako přirozeně, že prostě přitahovali další lidi. Zároveň crowdfunding funguje dobře i jako reklama, takže pokud ta kampaně je na začátku trochu úspěšná, tak se začnou ozývat různý média, který ty kampaně skenují. Chtějí se vám udělat třeba nějaký mikrorozhovor a tak podobně. A to zase nějaký další lidi přitáhne a tak. V neposlední řadě psali jsme články na náš blog, na root.cz, kterýmu tímto děkujeme, že je uveřejnil a tak dál. Tak, jak jsme v současné chvíli na tom? Pokud nás sledujete, víte, že máme zpoždění.
Omlouváme se, pokud je to někdo, kdo si Omni objednal, tak je o to ještě větší pardon. Nicméně máme dobrou výmluvu. Ty dodávky součástek jsou skutečně nevyzpytatelné. Často se dozvíte až v momentě, často se dozvíte jenom nějaký odhad. A v momentě, kdy objednáte, tak se dozvíte tu skutečnou pravdu, že to není 8 týdnů, ale 12 a tak podobně. A v současné chvíli jsme přesvědčeni o tom, že do toho června se nám to skutečně podaří. Držte nám palce, my si myslíme, že to vyjde. A to je asi tak všechno, co jsem vám chtěl v tuhle chvíli říct. Doufám, že jsem se nějak vešel do limitu. A pokud nějaký dotazy, jsem s nimi. A můžeme se sejít samozřejmě i potom někde na chodbě a můžeme debatovat třeba nad tím zařízení přímo. Díky. Výroba je v Česku, její největší část, PCBčka, ty desky budou s největší pravděpodobností dělat v Asii. S kabelovými modemy, nebo obecně cesta je, nebo naše doporučovaná cesta je toho zařízení zachovat, ale přepnout ho do bridge režimu a tohle to používat ještě za ním. Dlouhodobě se snažíme přijít s nějakým DSL řešením, už jsme měli jednu takovou vlaštovku, modem pojmenovaný Smrt, a to se mu nevyplatilo. Byla to zkrátka pro Small Modem for Router Tourists. A no prostě tahle ta sféra nebo tahle ta technologie je taková zakletá. Oni se moc výrobci nechtějí dělit o ty čipy a když už ty je chtějí prodat, tak musíte objednat nejméně 100 000 kusů, což je jako naše možnosti v těch prvních fázích minimálně a tak dál. Snažíme se dál, slovujeme neustále, řekl bych s železnou pravidelností výrobce, jestli se u nich nezměnily podmínky. Občas někdo někoho, nějaká společnost koupí jinou, tak si říkáme třeba nastala nějaká změna, zkusíme to znova. Zatím nemám žádnou informaci, kterou bych vás mohl asi nějak potěšit, ale pracujeme na tom. Optické připojení? Právě z toho důvodu jsme tam dali ten SFP port. Nicméně těch záleží, ono těch optických technologií je docela hodně a ještě víc těch SFP modulů. My to teďka hodně testujeme a máme nějaké dílčí úspěchy. Když tak mi potom můžete říct, co konkrétně používáte vy a nakolik je to tady třeba rozšířeno. Můžeme to zkusit. Je to o tom, že některé ty moduly jsou dost proprietární, vyžadují třeba pro inicializaci nějakou speciální signalizaci, kterou vám nikdo nepoví a tak dál. Ale snažíme se a máme nějaké úspěchy se zprovozněním optických modulů. Tohle byl náš prvotní plán, ale pak jsme zjistili, že my se vlastně nejsme jako dost dobře schopní při těchto množstvích dostat na nějaký úplně nejnižší ceny, i kdybychom tam dali nějaké jako laciné řešení, tak furt to znamená, pokud bychom se chtěli dostat, vlastně jsme nepřišli na to, jak se to daří vyrobit, když si vezmete, že si tady koupíte router za 500 a ten router sem přišel z Číny, a teď jako, jak velký řetězec je v tom zainteresovaný, kolik lidí v tom je a každý na tom něco má, tak kolik skutečně potom zbylo na ten hardware, na toho výrobce, na toho nebohýho programátora, který do toho tluče ten JavaScript. Já si myslím, že router za 500 se nám pravděpodobně asi nepodaří nikdy. 500 pro
No a 3000 už zní reálně, prozatím vařím z vody, žádný takovýhle plán zatím nemáme. Prostě tohle nám přišlo jako nejrozumnější poměr cena výkon, kterýho jsme byli schopni dosáhnout. Pokud bychom chtěli jít cenově níž, asi bychom to zvládli o něco, ale už by to nebylo tak jako hezky vyvážený z našeho pohledu. Děkuji Martinovi. Díky.